Masáže patří k nejstarším léčebným postupům pro zmírnění bolesti a odstranění únavy. Mají celou řadu účinků na lidské tělo a jednotlivé orgánové soustavy. Například vliv na kůži, svaly, klouby, lymfatický systém, centrální nervovou soustavu a vylučovací soustavu. Správné provedení masáže vyžaduje dobrou skluznost povrchu kůže. Masážní přípravek si nejprve rozetřeme na ruce a poté začneme s roztíráním krému na obličej klientky. Samotné roztírání masážního přípravku je nedílnou součástí kosmetické masáže a je považováno za její první fázi. Tuto fázi zahajujeme na krku přes bradu a rty. Přecházíme na nosortovou rýhu a tváře. Z tváří přecházíme na nos a čelo, odkud ruce sjedou zpět ke krku a celou fázi můžeme opakovat, dokud nedosáhneme rovnoměrného nanesení masážního přípravku. Po rozetření krému následuje fáze hlazení. Tato fáze je velmi klidná, složená z dlouhých pomalých tahů. Začíná na krku a postupuje vzestupně. Součástí hlazení krku je i masáž zdvihače hlavy. Pokud jde o vliv masáže na kůži, stimuluje cirkulaci krve v kapilárách, z toho vyplývá lepší zásobení kyslíkem a zrychlení metabolismu. Masáž dále napomáhá vylučování sebazmazových žláz a podporuje vylučovací funkci kůže. Ze svalů a kloubů lze efektivněji odstranit kyselinu mléčnou a další látky. Nelze opomenout ani celkový relaxační vliv na organismus. Kosmetická masáž patří k nejobtížnějším úkonům kosmetické péče. Ke zvládnutí masáže je potřebná manuální zručnost, ale také podrobná znalost anatomie a fyziologie. Fáze hlazení končí na čele, odtud ruce sjedou opět na krk. Z něj začínáme stahy další fáze, kroužkování. Masáž se skládá z aktivních a pasivních tahů. Aktivní tahy, v tomto případě krouživé, jsou základem každé fáze. Pasivní tahy slouží pouze k přesunu rukou na místo, ze kterého začínáme další aktivní tah. Důležité je, aby ruce byly v neustálém kontaktu s pokožkou klientky. Fáze kroužkování zahrnuje i krouživou masáž očního okolí. V oblasti očí je pokožka velmi citlivá, proto krouživé tahy pod očima provádíme jemně. Při kroužkování na čele si pomáháme pasivním tahem pod očima, pomocí kterého se přes kořen nosu vracíme na čelo. Po kroužkování začínáme na krku fází tření. Při této fázi se prsty pravé a levé ruky vzájemně obtáčejí a tvoří půlměsíce. Kosmetická masáž zlepšuje prokrvení pleti, její okysličení a metabolické procesy. Slouží také jako prevence tvorby vrásek. Během masáže dochází k mechanickému odstranění odumřelých korneocitů a k uvolnění mazových zátek. Pravidelná masáž může upravit menší oběhové poruchy, zmírnit městnání krve a tkáňového moku i otoky ve tkáni. Fáze tření končí dynamickými tahy na čele. Opět použijeme pomocný pasivní tah pod očima. Na čele potom pokračujeme s další fází – vlněním. Při poštipech zachycujeme kůži mezi palec a ukazováček s prsteníčkem.
Fázi poštipů a následující fázi poklepů zkrátíme, případně úplně vynecháme u citlivé a kuperózní pleti. Při poklepech pouze nadzvedáváme kožní řasu pomocí ukazováčku a prsteníčku. Opět provádíme na tvářích. Součástí této fáze je i poklepávání všemi prsty, které můžeme provádět i na čele, bradě a okolo očí. Vrcholem masáže je fáze vibrací. Jedná se o nejintenzivnější tahy celé kosmetické masáže. S vibracemi začínáme na krku. Vibrační pohyb musí vycházet z ramene, ruce jsou napnuté. Vibrace na bradě a tvářích provádíme oběma rukama současně, vytvoříme jakousi střížku a ruce se postupně rozjedou do stran. Na čele opět střídáme pravou a levou ruku. Jednou rukou provádíme vibraci, druhá ruka fixuje spánek. Na tvářích provádíme i vibrace pomocí takzvaného vějířku, kdy postupným skládáním prstů rozvibrujeme pokožku tváří. Po intenzivních fázích masáže následuje fáze uklidnění. Postup je stejný jako při první fázi hlazení, pouze se vynechá masáž zdvihače hlavy. Součástí závěrečného uklidnění je vyhledání akupresurních bodů na krku, bradě, tvářích, nosu a čele. Správně provedená masáž obličeje trvá 20 minut. Jedná se nejen o velmi příjemnou, ale také velmi účinnou kosmetickou proceduru, kterou nelze nahradit žádným masážním přístrojem. Klasická ruční masáž vždy bude mít v kosmetické péči své místo. Dalším vyhledávaným úkonem je i masáž dekoltu. Má obdobné fáze jako masáž obličeje, je však kratší a některé fáze chybí. První fází masáže dekoltu je roztírání krému. Po roztírání krému následuje fáze hlazení.
Při prvním tahu jednou rukou fixujeme rameno, druhou rukou provádíme dlouhý pohyb přes celý dekolt. Na rozdíl od masáže obličeje, u dekoltu vyvíjíme o něco větší tlak. Pokožka zde není tak jemná a masáž je intenzivnější. Součástí fáze hlazení je i masáž krku a šíje. Po hlazení následuje fáze kroužkování. Týká se dekoltu a ramen, opět používáme aktivní a pasivní tahy. Další fází je tření. Podobně jako u masáže obličeje, tahy provádíme pomocí prostředníčku a prsteníčku a prsty se vzájemně objíždějí. V dalších částech této fáze provádíme vertikální pohyby, střídáme pohyb oběma rukama současně od středu dekoltu ke krajům a delší tahy jednou rukou přes celý dekolt. Následují poštipy a poklepy, které provádíme stejně jako u masáže obličeje. Pokud má klientka vystouplé klíční kosti, této oblasti se vyhneme nebo pohyby zjemníme. Fázi ukončíme takzvaným bubnováním neboli poklepy všemi prsty. Fáze vibrace je i součástí masáže dekoltu. Vibrační pohyb vychází z ramene. Masáž dekoltu se po intenzivních fázích sklidňuje a fázi uklidnění provádíme obdobně jako při první fázi hlazení. Součástí je i vyhledání a stlačení akupresurních bodů. V kosmetice se velmi často masáž obličeje a dekoltu spojují. Taková komplexní masáž je velmi příjemná a její celková délka by měla být 30 minut. Po masáži zbytky masážního krému smijeme nebo odsajeme papírovým ubrouskem.